No a nebo možná, že jo, máš pravdu. No. Teď, box. Boxuj, Honzo, co děláš? Kryt, kryt, Honzo. Pozor, dobré, stojí, Míšo. Dobré, uhyb, perfektní, Honza. To bylo dobré. On dává ty haky, tak mu uhni pod těma hakama. Postup, stoj. Dobré, Honza. Zatím používá to pod hakama, uhni mu pod tím hakem, pod jedmi. No, to je ono. Tak, přesně, dobré. To nevadí. Pozor, uhni mu pod hakem. Stop. Dobré. Honza zatím dobrý. Teďkom se neboduje, takže. Dobré, a uhni mu dozadu. Pozor, stop. Míša ho zatlačil moc. No. Hop. Uhni mu. Tak, do krytu, dobré, Honza. Jo, super, uhnul mu pod rukou. Pozor. Dobré. Hop, stop. Dobré, to už by si ho zničil, Míšo. Jeď, Honzo. Zkus ještě. Ne, on se nebojí, on ti dělá jenom kryt, nic víc. Tak ti uhyba, ne? Tak nebude pře... No. Hop, stop. Dobré. Konec. To ti muselo stačit.